Tak znova. Ne, prosím, už ne. Kde jste byl 9.9. v 8 hodin večer? Tak já se přiznám. Šel jsem do sklepa nabrousit řeznický nůž, aby se mi lépe vyřezávaly lepinky. A tím se dostávám k motivu vraždy. 15 let jsem si myslel, že mám rád jejich srdce. Ale 9.9. jsem si uvědomil, že jsou to ledvinky. Na cibulce. Fandíme divadlu. Mezinárodní festival Divadlo v Plzni. Bravo! Tak znova.